canon of scripture. Takže kánon písma. It truly is the most challenging argument that Rome presents to us. Kánon písma je opravdu tím nejsložitějším argumentem, který slyšíme z té římské strany vůči nám. I had a good education in my first master's degree. A když jsem dělal to své první magisterské studium, tak jsem dostal dobré vzdělání. Had a good church history professor. Měl jsem velice dobrého učitele, profesora církevní historie. So I knew a lot about the historical process of recognizing the canon. A tak jsem věděl dost o tom historickém procesu rozpoznání kánonu. But it was not until the late 1980s. Ale nebylo to až do pozdních let 80. let 19. století. When I began to listen to the debates being done by Catholic Answers. Když jsem začal poslouchat debaty, které právě byly dány dohromady těmi katolickými odpovědi, tou apologetickou skupinou římskokatolickou. And specifically by two converts to Roman Catholicism. A obzvláště dvěma muži, kteří konvertovali k římskému katolicismu. Named Jerry Matetix and Scott Hahn. Jeden z nich je Jerry Matetix a druhý je Scott Hahn. You might say why mention names? Možná si říkáte, proč zmiňuje jména? Because while I was in Wittenberg just a few days ago. Například proto, když jsem byl ve Wittenbergu před pár dny. A man who's doing missions work in Mexico mentioned to me. Tak za mnou přišel člověk, který dělá misi v Mexiku. That Scott Hahn is one of the biggest names amongst the Roman Catholics down there that they have to deal with. A řekl mi, že Scott Hahn je právě jedním z těch největších jmén mezi římskými katolíky, právě když přijde na Mexiko a oni musí jakoby argumentovat proti těm jeho argumentům. So we have to be aware of where some of these arguments are coming from. A tak potřebujeme vědět, odkud přichází tyhle ty věci. I was listening to them having debates with mainly Calvary Chapel type pastors. A tak já v těch 80. letech jsem poslouchal jejich debaty, které byly víceméně s kazateli z Calvary Chapel. Sort of non-denominational guys. Taková nedenominační skupina. Who didn't have a lot of church history to their understanding. A kteří neměli velice jakoby silné vzdělání v církevní historii. And basically the argument went like this. A ten jejich argument byl následující. You claim that scripture is sufficient in and of itself. Oni říkali, vy tvrdíte, že písmo je samo o sobě dostačující. And that you do not need sources of authority outside of scripture. A že nepotřebujete zdroje autority, které by byly mimo písmo. And yet you cannot define what scripture is or is not solely based upon scripture. Ale i přesto nejste schopni definovat, co písmo je nebo co písmo není, pouze z písma. What good is an infallible scripture if you don't have an infallible canon? K čemu vám je neomylné písmo, pokud nemáte neomylný kánon? And so their argument is that our position is self-defeating. A tak ten jejich argument je, že ta naše pozice vlastně si podřezává svůj vlastní větev. Now I knew enough about the history of the canon to recognize that the early church did not claim to be able to create a canon. Já jsem věděl dostatek věcí ohledně historie kánonu k tomu, abych věděl, že ta prvotní církev netvrdila, že je to církev, která dává dohromady kánon. I knew enough to recognize that Augustine, for example, said that the church passively receives from God what scripture is. Viděl jsem dost na to, že například Augustin řekl nebo tvrdil, že církev pasivně přijímá od Boha písmo. But in listening to those debates, I recognized that there was something missing
in how I had been taught to think about the canon. A když jsem poslouchal tyhle ty debaty, tak jsem viděl, že tam něco chybí a právě na základě toho, jak já jsem byl vyučen ohledně kanonu. Now, some of you know that I'm a bit of a odd person. Někteří z vás víte, že já jsem takový trošičku divný člověk. And one of my oddities is that I am a long distance cyclist. A jedna z mých podivností je, že rád jezdím na kole dlouhé trasy. And so I have done for years a lot of my studying while riding a bike. A tak už mnoho let většinu toho svého studia já dělám na kole. Today I use an iPod that big. Dneska používám iPod, který je asi takhle velký. And I convert books on my Mac and listen to them while I ride. A beru knihy, ty převedu do toho audio souboru a celé knihy poslouchám vlastně, když jedu na kole. But this one particular day I had my was called a Walkman. Ale v té dávné minulosti jsem měl něco, čemu se říkal Walkman. With cassette tapes in it. Ve kterém byly kazety. Y'all remember cassette tapes? Pamatujete si ještě na kazety? Ah, yes. Let's all remember cassette tapes. Pojďme na ně na chviličku zavzpomínat. How the machine would eat them. Jak ty Walkmany je schroustaly a přetrhaly. That was great. Anyway, bylo to super. I was on a ride. A tak jsem na kole. And I was thinking about this issue. A přemýšlel jsem tady o tom problému. And all of a sudden it hit me what the problem was. A z ničeho nic mě došlo, co je tím problémem. And what the solution was. A co je také řešením tohoto problému. But I was so scared that I would forget what it was before I got back. A tak strašně jsem se strachoval, že zapomenu na tyhle věci, než se vrátím domů. That I turned around and raced home. Že jsem se rychle otočil, sprintoval jsem domů. Ran in and wrote down the solution. Běhl jsem dovnitř, zapsal jsem si to řešení. And then got back on the bike and finished the ride. A zase jsem skočil zpátky na kolo a pokračoval jsem dál. So that way I didn't forget it. A tímhle tím způsobem jsem to nezapomněl. So you might say it must be something pretty simple. A tak si asi říkáte, no tak to musí být něco jednoduchého. Well, conceptually in a sense it is. A v určitém smyslu je to jednoduché. What is the canon? Co je kánon? Is it the same thing as the page at the front of your Bible that lists all the books of the Bible and where they're to be found? Je kánon to stejné, co máte na začátku Bible? Obsah, který zmiňuje, které knihy kde ve své Bibli najdete? Let me put this way. Zeptal jsem vás ještě takto. Is the canon an object of revelation? Je kánon předmětem zjevení? Was it revealed? Byl kánon zjeven? If it is it revealed in the same way that John 1:1 was revealed. Pokud byl kánon zjeven, byl zjeven stejným způsobem, kterým byl zjeven například Jan 1:1? Because if it's a revelation, then it's a revelation that comes necessarily after the last apostle is dead. Protože pokud kánon je zjevením, potom je to zjevení, které přichází po tom, co poslední apoštol zemřel. And it's not communicated like any other element of revelation. A není komunikován stejným způsobem, jakým bylo komunikováno Boží zjevení do té doby. Pokud ale kánon není předmětem zjevení, co potom kánon je? On that ride it struck me that we approach the canon backwards. A tak když já jsem byl na tom kole tohohle dne, tak mě došlo, že my ke kánonu přistupujeme že na to jdeme odlesat, že na to jdeme špatným způsobem. At least I had been taught to approach it backwards. Minimálně mě učili, abych na to šel ze špatné strany. What I mean by that is I had been taught to approach it as a historical development. A mne, to jak já jsem byl vyučen, bylo, abych k němu přistupoval jako k něčemu, co se vyvinulo historicky. If you view it as a historical thing.
Pokud vy se díváte na kánon jako na historickou skutečnost, then you're going to need some kind of historical authority to help you get through all the debates and arguments that took place about the canon. Potom budete potřebovat nějakou historickou autoritu, která vám pomůže v tom argumentovat ohledně všech těch historických skutečností toho jeho vývoje. And Rome will be more than happy to be your guide. A Řím bude nejšťastnější na světě, že se může stát vaším průvodcem na této cestě historie. Then again, so will Joseph Smith and the Mormon Church. Stejným způsobem potom přijde Josef Smith a Mormoni. And all sorts of other groups that would like to get in on that action. A spousta jiných skupin a sekt, které mají podobný přístup. But what struck me was the canon is not something that is derived from history. The canon is a theological concept. Ale to, co mě došlo, je, že kánon není něčím, co my získáváme z historie. Kánon je něčím teologickým. What are we saying when we even use the term canon? Co vůbec myslíme tím, když řekneme slovo kánon? We are saying that God has inspired at least one book, but not all books. Říkáme, že Bůh inspiroval alespoň jednu knihu, ale ne všechny knihy. Isn't that what we're saying? Není to to, co říkáme? We are saying that God has engaged in a supernatural action called revelation. Říkáme, že Bůh učinil nadpřirozenou věc, kterou my nazýváme zjevením. And he's given us at least one book, one work of literature. Skrze toto zjevení nám dal alespoň jednu knihu, alespoň jednu literární práci. But not every book written by man is inspired by God. Ale samozřejmě ne každá kniha, která kdy byla napsána člověkem, je inspirovaná Bohem. So there is a limitation to what God has done. A tak je limit toho, je hranice toho, co Bůh vykonal. Now, I'm not sure if there's a term for this. I hope there is. So what I came to understand is that the canon is an artifact of revelation. A tak to, co já jsem si uvědomil, je, že kánon je artefaktem zjevení. It is a natural outcome of a divine act. Je to přirozený výsledek božského působení. And who knows it infallibly? I'm sorry? And who knows it infallibly? A který tyto věci zná neomylně? God does. Kdo zná tyto věci neomylně? Bůh. Let me give you an illustration to help you think this through. Dávám takovou ilustraci, příklad, abyste tomu porozuměli lépe. My first book was called The Fatal Flaw. A první kniha, kterou jsem napsal, by se dala nazvat Kritická chyba. It was on Roman Catholicism. A bylo to ohledně římského katolicismu. And once I finished writing that book. A když jsem dopsal tuto knihu, a canon of my writings came into existence. Tak kánon mých knih, toho, co jsem já napsal, přišel v existenci. Now, I didn't have to open a file on my computer that says the canon of James White's writings. Já jsem nepotřeboval otevřít soubor na svém počítači, který by se jmenoval kánon toho, co napsal James White. I didn't have to do that. Just by the fact that I wrote my first book, that canon came into existence. To jsem nemusel dělat, že tím, že jsem napsal svoji první knihu, vznikl kánon mých knih nebo toho, co jsem já zapsal. But who's the only one who has infallible knowledge of my canon? Ale kdo je tím jediným, kdo má neomylnou znalost ohledně mého kánonu? Let me give you a hint. It's not Radek. A dám vám nápovědu. Není to Radek. It's me. Jsem to já. What about your wife? Co tvoje žena? She wasn't there when I wrote every page of every book. Ona tam nebyla, když já jsem zapsal každou stránku své knihy. She doesn't know. Maybe Radek's actually my ghostwriter. Ona neví. Možná Radek to všechno píše za mě a já se tam pak jenom po to podepíšu. Maybe I learned everything I know from him. Možná jsem se naučil. I like that laugh back there. That's someone who knows you well.
Možná jsem se naučil všechno, co vím od Radka. You never know. So I'm the only one who really knows. A tak jsem to samozřejmě já, který skutečně ví. What I've written. Co jsem napsal. But I've never created one of those lists. Ale nikdy jsem neudělal seznam věcí, které jsem napsal. But it exists merely as an artifact of my action of being an author. Ne, existuje to jednoduše proto, protože já jsem autorem, protože já jsem psal, protože jsem se věnoval tomu psaní. In the same way. Stejným způsobem. The canon, theologically speaking. Kánon, písma, když přijde na to, jak o něm mluvíme teologicky. Comes into existence when God in his sovereign providence. A byl stvořen, když Bůh ve své svrchované prozřetelnosti reveals scripture over time to his people. Zjeví písmo svým lidem. And he has infallible knowledge of it. A je to pouze on, kdo má tu neomylnou vědomost o těchto věcech. And that canon would exist whether any human being ever knew its contents or not. A tento kánon, Boží slovo, existovalo, ať už o něm lidé věděli nebo o něm nevěděli. That canon is not dependent upon human knowledge for its existence. A tento kánon není závislý na lidech a jejich povědomí o tomto kánonu. So the question then becomes, a tak ta otázka potom je, does God have a purpose in his church having knowledge of what he's done in the act of revelation? Jestli Bůh má nějaký důvod nebo nějaký záměr pro to, aby církev věděla, co je jeho slovo, co je jeho kánonem, co je jeho zjevením. And the Bible says that God does have that purpose. A Bible nám říká, že Bůh tenhle ten smysl nebo důvod má. Remember, Paul says, for example, the things that were written before are for what? Or for our encouragement and edification. Pavel říká v Novém zákoně, že ty věci, které byly předem napsány, byly napsány proto, aby my jsme z nich byli povzbuzeni. And if God has a purpose for inspiring scripture, a pokud Bůh má důvod pro to, aby inspiroval písma, aby nám dal písmo, then he is going to have just as much interest in making sure that that scripture is in the possession of those for whom he created it. Tak potom také zaručí to, aby se tento kánon, toto písmo dostalo lidem, kterým je chtěl dát, pro které byl stvořen. So if you want to think of it this way, if you have the word canon with a superscript 1, a tak kdybyste o tom chtěli přemýšlet takto a napsali jste kánon a potom jedničku. Canon 1 is God's infallible knowledge of the canon as a result of his act of inspiration. A tak kánon 1 je Božím vědomím toho, co on napsal, toho, co on vydechl. Canon 2, kánon 2 would be mankind coming to understand in the providence of God what the contents of canon 1 actually are. By potom bylo lidstvo, které z Boží prozřetelnosti a díky Boží milosti, kterému je potom z Boží milosti a z Boží prozřetelnosti ukázáno, o čem ten kánon 1 je a kde se nachází. Now we're given somewhat of a template of how this works in time by looking at the Old Testament. A nám je dán určitý příklad, jak tyto věci fungují, když se podíváme na Starý zákon. Because Jesus held men accountable to the scriptures in his ministry, did he not? Pán Ježíš v té jeho službě očekával, že lidé v jeho době budou rozumět tomu, co je Boží slovo, ten Starý zákon, ten starozákonní kánon. So how could someone living 50 years before Jesus? Jak tedy potom někdo, kdo žil 50 let před Ježíšem, have known that Isaiah and Second Chronicles are scripture? Mohli vědět, že například Izajáš nebo druhá Paralipomenon jsou součástí Božího zjevení. Had there been any angelic visits? Přišel nějaký anděl, který jim to řekl? Golden tablets with the list of the canon on it. Nebo spadly z nebe zlaté tabulky, na kterých byl seznam těch knih, které tam patří? Any infallible councils meeting? Slyšel se nějaký neomylný koncil, který určil starozákonní kánon? No. Ne. And yet
Despite that, Jesus held men accountable to knowing scripture. A přesto Ježíš přichází a drží lidi ve vykazatelnosti toho, že mají vědět, co je starozákonním kánonem. So evidently over the course of hundreds of years, God could work with his people to passively come to a sufficient knowledge of the canon to hold them accountable. A tak očividně Bůh pracoval se svým lidem v postupu těch staletí, kdy jim pasivně, oni byli pasivní v tomhle tom aktu, a pasivně ukazoval, co je součástí jeho zjevení, co je součástí jeho písma. We know historically, for example, that about 200 to 150 years before Christ. My víme historicky, že zhruba 200 až 150 let před Kristem. Certain books were laid up in the temple. Byly některé knihy, které byly uloženy v chrámu. And to touch or hold those books made your hands you had to have clean hands to hold them. A k tomu, abyste mohli být v tom chrámu, abyste se jich mohli dotknout, abyste mohli být v jejich přítomnosti, tak jste museli mít očištěné ruce. No other books were treated this way. Žádné jiné knihy, s žádnými jinými knihami nebylo takto zacházeno. Guess which books they were. A hádejte, které knihy to byly v tom chrámu. The books you have in your Old Testament. Byly to ty knihy, které máte ve vašem starém zákoně. They counted them as either 22 or 24 books. 24 až 25. But that's because they counted all the minor prophets as one. Ale je to, nebo ten počet se lišil od toho počtu, který máme v našem písmu, protože oni to počítali jinak. Všichni malí proroci byli jedna kniha například. They rolled Lamentations into Jeremiah. Pláč byl součástí Jeremiáše. And made it work out, but it's the same canon that we have for the Old Testament. Ale je to ten stejný kánon, jenom některé ty knihy byly pospojovány. The apocryphal books that are in the Roman Catholic canon. Apokryfní knihy, které jsou ve římskokatolické Biblii, were never laid up in the temple. Nikdy nebyly uschovány v chrámu. And they were never considered by the Jewish people in either Jerusalem or Alexandria as canon scripture. Tak a také nikdy nebyly rozpoznány židovskou komunitou, ať už v Jeruzalémě nebo v Antiochii, jako součást písem. Now when you look at the historical process in the New Testament. Když se potom podíváte na ten historický proces v Novém zákoně, very similar time frame to what you have in the Old Testament. Tak je to velice podobné časově tomu, co se odehrává ve starém. About 180 or so we have what's called the Muratorian fragment. Zhruba v roce 180 máme něco, čemu se říká fragment or canon, Muratoriho kanon, fragment, děkuji Romanovi. Which gives us about, depending how you read it, 85% of the New Testament as we have it today. Který nám dává zhruba 85% Nového zákona, tak jako máme dnes. And again, you don't have councils, you don't have angels. Neměli jste žádný koncil, neměli jste žádného anděla. And the first full canon of the New Testament that we possess historically. A ten první plný novozákonní kánon, který vlastníme historicky, is found in a letter by the bishop of Alexandria named Athanasius. Tak je zmíněn v dopise alexandrijského biskupa z Alexandrie, který se jmenoval Athanasius. His 39th festal letter lists the New Testament completely as we have it today. A je to v jeho 39. dopise, ve kterém on vyjmenovává všechny ty novozákonní knihy, tak jak je máte ve své Bibli. Now we have more written documentation of some of the debates concerning certain of the New Testament books than we have for the Old Testament. A máme ještě také zapsány některé ty debaty, které probíhaly ohledně novozákonních knih, jestli tam patří nebo nepatří. The Book of Revelation, for example, struggled for recognition in the canon. Například kniha Zjevení, ne všichni si byli jistí tím, že je součástí Božího slova. I personally think that's a good thing. Já si myslím, že to je dobrá věc, že tam ten zápas probíhal. I think that it's good that the early church looked very carefully at that book and others. Myslím si, že je dobré, že ta raná církev zkoumala tyto dokumenty a tyhle ty věci. I think it's a lot better than the church going, hey, you know, we don't have enough books with seven-headed monsters in them.
Myslím si, že je to daleko lepší než církev, která by se sešla a řekla: "Ty jo, helejte, nemáme dost knih v kánonu, ve kterých by byly sedmihlavý šelmy." Let's see if we can find some more. Pojďme zkusit najít nějaký knihy, ve kterých jsou sedmihlavý šelmy a dát je do Bible. They didn't do that. They exercised discernment. Ne, oni nefungovali tímhle tím způsobem, oni používali rozlišování. But the point is it was a very similar process historically speaking to what had taken place with the Old Testament. Ale to, co se snažím říct, je, že ten proces je stejný jako u toho procesu starého starozákonního kánonu. But again, this is only in reference to canon 2, not canon 1. Ale to pořád mluvíme o tom kánonu malá dvojka, ne o tom kánonu malá jednička. Rome misses the mark on this issue because they conflate the two and turn the canon into an actual object of revelation instead of an artifact of revelation. Řím má chybné ponětí ohledně kánonu, právě protože bere kánon 1 a kánon 2, tak jak jsme ho popsali, a dělá z nich jedno. A to, co se potom stává, je, že kánon není předmětem, není jakoby tím artefaktem toho zjevení, ale je předmětem zjevení. To znamená, musí být někdo, kdo určí, co kánon je. I doubt it has been translated yet, but I'm sure Radek can do it over the weekend. But I highly recommend to you the work of Dr. Michael Kruger, K-R-U-G-E-R, on this subject of the canon. Je doktor, který se jmenuje Dr. Michael Kruger. Kruger, a on má vynikající publikace na téma kánonu. He's written two books fairly recently on the subject, and he's the president of Reformed Theological Seminary in Charlotte in the USA. V nedávné době napsal dvě knihy právě tady na to téma a je také ředitelem Reformovaného teologického semináře v Charlotte, Karolíně. I have a couple chapters on this subject in my book Scripture Alone. A kdybyste šli do mé knihy, která se jmenuje Scripture Alone, tak já tam mám několik kapitol, které se s tímhle tím tématem také vypořádávají. Which might be a little bit easier to read than Dr. Kruger's books, but not nearly as in depth. A moje kapitoly mohou být pro vás jednodušší na to, abyste je četli, než knihy doktora Krugera, ale nejdou také do takové hloubky jako publikace Krugera. But we're saying the same things, which is for me, given that I sort of came to these conclusions on my own, is a nice thing to see that other people have come to the same conclusions after I have. Pro mě je povzbudivé vidět, že ostatní lidé došli k tomu stejnému závěru a vidí ty věci stejně, tak to je pro mě velikým povzbuzením. But keep in mind one thing as we close. Ale chci, abyste si pamatovali jednu věc, tak jak uzavřeme tento segment. Rome's argument on this point is a circular argument. Ten argument, který přichází z Říma, ohledně tohoto tématu je tím kruhovým argumentem. Why should we accept Rome's canon? Proč bychom měli přijmout římský kánon? Because Rome says so. Protože nám to Řím říká. And why should we believe that? Proč bychom tomu měli věřit? Because we're founded on the Petrine promise in Matthew 16. Protože my jsme založeni na tom slibu Petra, který je v Matoušově 16. kapitole. But you're the one that says that Matthew 16 scripture. Ale vy jste ty, kteří říkají, že Matouš 16 je součástí písma. It just becomes a vicious circle. A najednou se z toho stane takový ten nekolečný kolotoč. And when you finally ask why accept Rome's authority. A když se nakonec zeptáte toho proč a přijmout autoritu Říma, you discover that their challenge to us is a challenge they just simply never answer. Tak zjistíte, že ta výzva, kterou oni předkládají nám, je výzva, na kterou oni sami nikdy neodpověděli. They ask us, how can you know? Oni nám říkají, jak můžete vědět? And when we say, well, how can you know? A když my řekneme, ale jak vy můžete vědět? They just simply say, because Rome tells me so. Tak jejich odpověď je, protože mi to tak Řím říká. That's just moving the question one step back. Ale to jediné, co děláte, je, že posouváte tu otázku jenom o jednu úroveň dále. Also requires you to grant to Rome a level of authority that no Christian should ever grant to any human being or group of human beings. Ale také to očekává od vás, že budete Římu dávat autoritu, kterou by lidé nikdy takové instituci dávat neměli. Now,
how many of your Roman Catholic friends have ever thought about the canon at this level? Kolik z vašich římskokatolických přátel přemýšlelo o otázce kánonu na této úrovni? Very few. Velmi málo. But we need to think through it so that when we do encounter the best that they have, we can provide a meaningful response. Ale my potřebujeme o těchto věcech přemýšlet, aby až oni přijdou s těmi jejich nejlepšími argumenty, tak abychom byli připraveni na smysluplné odpovědi. So, what else do we have to talk about? O čem dalším musíme mluvit? Oh, there's all that stuff about the gospel and the mass and priests. No, víte, jsou tam ty věci týkající se evangelia a mše a kněží a všech těch dalších věcí. So we still have a lot to do, but we've got a good foundation now. Takže máme ještě spoustu věcí před sebou, které chceme projít, ale dnes jsme položili dobrý základ. All right. Thank you. Thank you. So how about I'll pray? Já se s vámi pomodlím, ať ukončíme ten dnešní den a těšíme se na to, že z Boží milosti se zítra sejdeme v 8:30. Hospodine Pane Bože Otče náš, my ti děkujeme za dnešní den, děkujeme ti za bratra Jamesa Whitea, děkujeme za to, že tady s námi může být, za to, že mu dáváš sílu nás vyučovat těmto věcem. Hospodine, prosíme tě o to, aby si nás posiloval, aby si nám dával moudrost. Prosíme tě o to, aby tato informace nebyla pouze k nějakému našemu intelektuálnímu užitku a k naší píše, ale abychom byli vděční za ty věci, tak jak si je nám zjevil, abychom byli vděční za tu milost, kterou jsme mohli přijmout a za to, aby i tyhle ty informace nás povzbuzovaly k tomu, že budeme chtít sdílet tu radostnou zprávu s našimi přáteli v těch římskokatolických kruzích o tom, že mohou mít pokoj s Hospodinem v nebesích, ne kvůli tomu, co dělají oni, ne kvůli tomu, čeho se účastní oni, ne kvůli tomu, co se děje ve světě a v církvi, ale kvůli tomu, co vykonal Pán Ježíš Kristus jako ten zástupný beránek na Golgatském kříži. Bože, prosíme tě o to, aby si nám dal zdraví a sílu i do toho týdne, který je před námi. Chraň naše rodiny tam, kde jsou. A děkujeme za to společenství, které můžeme mít i v tom volném čase o těch přestávkách. Chválíme tě. Amen.